Tábořiště plzeňských hokejových Indiánů se v sobotu večer proměnilo k nepoznání. Stalo se z něj novodobé gladiátorské kolbiště. Plzeňská Čes Arena totiž hostila všemi milovníky bojových sportů očekávaný souboj titánů. Hned na úvod ohňostrojná show, tance lepých děv za rachotu svižné muziky. Moderátoři Pavel Kabát a Michal Frapša zahájili v 18 hodin představení, které slibovalo vrcholné zážitky. Dobrý večer, vítejte v Plzeňské Čes Areně. Prosím o první možnou podle dnešního večera. Vítejte na souboji titánů! Pravda, dobrý večer! Ještě jednou, dobrý večer! Ovšem ještě před samotným zahájením a hlavním chodem večerní hostiny čekal na diváky lákavý a jak se ukázalo i velice výživný předkrm. Vždyť 2 z 5 předzápasů ukončilo KO. Zvlášť dramatický závěr měl souboj mezi Ženou Machtějenkem z pražského Hanuman Gymu a Janem Brožíčkem z SKBU Hostivař. Ruský fighter ve službách Hanuman Gymu ve druhém kole sundal svého soupeře tak dokonale, že musel do ringu lékař a Brožíček opouštěl bojiště na nosítkách. Třetího fightu souboj titánů 2011 KO na třetím kole stává porazitelou červené Evgenij Machtějenko. Teď už ale pojďme k hlavnímu programu souboje titánů. V semifinálových zápasech Pyramidy si vybojovali finálovou účast Jan Fendrich s Anatolijem Hunanianem a v kategorii do 86 kg pak Filip Sikora a Němec Tyron West. Ten jako jediný ukončil své semifinále před limitem. Nad Jirkou Kopečným zvítězil KO ve druhém kole. Naopak nejvyrovnanějším duelem byl souboj mezi Filipem Sikorou a Holanďanem Henry Agdenizem. 2-1 na body pro českého fightera. Dámy a pánové, konec zápasu. Jedním z vrcholů večera byl už dlouho dopředu avizovaný a mediálně propíraný souboj dvou současně asi nejlepších českých bojovnic, Aleny Holé a Evy Liškové. Už samotný nástup obou adeptek na titul královny českého ringu byl velkolepý. Alenu Holou na bojiště doprovodila parta rugbystů a jejich osobitý rituál. To Eva Líšková pojala svůj nástup naprosto odlišně. S Karlem Gottem si ona samotná i diváci v hale mohli zanotovat selaví, selaví. Snad poprvé za večer se hala dostala do opravdového varu a víceméně po celá 3 kola z něj nevycházela. Tento vyhecovaný souboj stál opravdu za to. Obě děvčata dala do souboje všechno. Důkazem naprosto vyrovnaného souboje byl i verdikt rozhodčích, který poslal zápasnice do 4. kola.
Extra round pak rozhodl o výhře. Současná vládkyně Eva Líšková zůstává nadále královnou. Čas vlády Aleny Holé ještě nenastal. A jsou tady velice dobrý hvězdy jako Abasov, Ondra Hutník, Sikora, Tolia Hunanian, ale já si myslím, že celý tyhle titáni byly postaveny na zápase se mnou a Salčou Holou. To byl nejvěcovanější zápas, který už se hecuje takových 5 let. Po souboji děvčat se pak v ringu houfně gratulovalo. Lidem kolem jednoho z nejlepších našich klubů, Hanuman Gymu, jeho 20-letému výročí založení. A samozřejmě hlavně Petru Macháčkovi. Je to pro mě strašná čest, protože plánoval jsem oslavy Hanuman Gymu někdy na léto, ale bohužel jsme nesehnali dostatek finančních prostředků na to, aby jsme to udělali tak velkolepý, jak si tenhle ten klub zaslouží. Takže doufám, že se mi to podaří udělat ještě jako během zimy. Sice už to bude trošičku s křížkem po funuse, ale hlavně, že poděkuju já těm lidem, že to se mnou vydrželi, protože se mnou vydržet někdy není lehký. Mezi gratulanty se objevil také známý muzikant, automobilový závodník a muž mnoha talentů Daniel Landa. A jak se nám přiznal, má k Muay Thai i k Hanuman Gymu velice blízko. Já jsem tam asi 16 let thajský box trénoval. Vlastně kdybych neměl nehodu těžkou v rally, tak bych to trénoval dodnes. Teď se vracím přes box zase zpátky, takže chodím. Je to náš oddíl, já jsem vlastně ho zažil už v začátcích, takže dneska už jsme všichni starý chlapi, ale mám tam celou řadu přátel za ty léta. Je to taková mé rodina prostě, no, jsme jedna rodina a Petr je náš tatínek. Já kdybych nezačal dělat thajský box, tak se možná nedozvím spoustu věcí. Po chvíli oddechu od souboju v ringu se už večer přibližoval k posledním 3 zápasům. Čekala nás finále obou 2 kategorií pyramidy a top fight Ondry Hutníka se Šamilem Abasovem. Ještě předtím se s ukázkou bojového umění ozbrojených složek Musado předvedli plzeňští policisté. Poté už bylo vše připraveno k vyvrcholení večera. K prvnímu finále nastoupili v kategorii do 72,6 kg Anatolij Hunanian proti Janu Fendrichovi. Po vcelku vyrovnaném prvním kole pak Fendrich od soupeře několikrát tvrdě inkasoval low kick do nohy. A po vydařeném kopu na tělo pak zápas skončil vítězstvím Hunaniana ve 2. kole KO. Ve finále do 86 kg se postavil Filip Sikora německému profesionálu Tyronu Westovi. A tento zápas skončil ještě rychleji než předešlý duel. Ke konci prvního kola se po pěkné výměně a následném klinči povedl Sikorovi husarský kousek. Levé koleno na Westův spánek znamenalo KO v prvním kole. Věděl jsem, že dělá 1-2, skáče do toho a low kick tvrdě, jo. Trenér říká, že to zkrátím, tak jsem to dělal a vyšlo to. Přibliž, co se tam vlastně stalo před tím koncem? Já jsem mu tam nějak dojel kombinaci, my jsme se zaklinčovali, on myslel, že je konec a já jsem tam hodil nějak z boku přední koleno a přímo do hlavy, nebo na spánek, takže se slkosil. Ani to nebylo v plánu, bylo to spíš takový jako kombinace nějaký najetý z tréninku. Máš velkou radost z tohohle pásu? Určitě jo, to je můj první pás, tak super. Do konce souboje titánů zbýval už jediný zápas. Top fight Ondřeje Spejbla Hutníka proti Šamilu Abasovi. Tady se odbojovala celá 3 kola, takže diváci si mohli očekávaný duel vychutnat do sitosti.
Pejbl podle očekávání zvítězil 3-0 na body a kdyby ve třetím kole vyšel Ondrovi čistěji vydařený kop, mohlo utkání skončit i dřív. Mohlo to být káočko, musím na tom zapracovat, já jsem v téhle váze ještě nováček. Až si v ní trochu zvyknu, tak doufám, že ty káočka konečně nějaký přijdou. Jak po takovémhle zápase dobíš energii? No, tak teď si dám tak 3 dny volno, pojedu nahoře se psem, s přítelkyní, budu relaxovat a pak zase zpátky do tréninku, protože mě v prosinci 30. čeká další fight. A další fighty čekají i nás a tím pádem i vás. Náš konec roku 2011 bude určitě ve znamení bojových sportů. Chceš vidět pořádný boj, tak sleduj News 3000.